Čus, švrýka, a dneska švrýku se z dalšího Harryho Pottera v Minecraftu smaky. Čusík. Dneska lidi hned na začátek, než se to vrhneme do další zase lekce, co tady vůbec máme před sebou, tak chtěl bych vám na začátek říct, že jsme proč vlastně teďko nevyšli nějak jako videjka z Harryho Pottera. Měli jsme s tím problémy, já jsem se přihlásil doma do hry, přihlásil jsem se doma do mapy a mě úplně kompletně všechno zmizelo, jakože zmizel mi úplně celý had, tady dole žádnou hulku jsem neměl jsem vůbec nic, nevím co to bylo, byla prostě nějaká chyba a tak jsme museli smakit celou zase celý to, co jsme jakoby nahráli, jakoby tu hru, jako ten progres, tak jsme museli udělat úplně kompletně celý od znova, takže nějaký ten čas nám to bohužel dalo, ale už konečně tady máme teda další díl, kdy teda momentálně se teda jdeme dostat tady k tý profesorce, jak ono, že se jmenuje Maki, McGonagallová, viď? Já jsem si teďko říkal, ty kráso, no nicméně jdeme k ní. Počkej, já ji tam mám dvakrát. Ok, já jsem už v té ledové místnosti, co budeme teďka dělat. Ok, já jako ne, že ne, jako mi přijde to divný, já ji tam mám dvakrát, jo. A co tak to takhle vypadá, tak se asi budeme nejspíš učit kouzlo, který se jmenuje Vera Verto, což je věc... Ne, nebudeš. Ne? Ne. A co teda? No vidíš. To se zhrávej, protože má tam mluvila něco o Vera Verto, což vím, že je kouzlo... Ježíš, to je tohleto! Maki, řekni, jak to bylo. S tím dobrým rumem. Proměň vodu v dobrý rum. No, Okonarka Harfy šum, proměň vodu v dobrý rum. To je ono, no. Známe to, jak mu to tam vybouchlo. No, to je jedno. My jsme teda dneska budeme pokračovat, lidi, doufám, že jste se těšili a jo, zároveň můžete i napsat do komentářů, jaký byly vaše Vánoce, protože tohle videjko už vychází teda jako po Vánocích, tak jaký jste měli Vánoce, zároveň můžete napsat. A taky samozřejmě můžete hodit like, budeme v roce, když hodíte like u tohoto dalšího videjka a když tady bude třeba 800 likeů, bude to fakt parádička. Nicméně, já si jdu teda ale už teda tady to s... Maki, jo, máme tento kouzlo Vera Verto tam. Já ho tam mám, na té hůlce. No jasný, ale není to, co si myslíš, že dělá. A co to vlastně máme dělat? Je to jakoby jako magnet. Jo, já jsem to... Ty jsi to resetoval, to je dobře. Potřebujeme udělat tohleto a to nejvyšší musí být tady, jak tak koukám. Jo, takže říkáš, že magnet, jo. Aha! Macha, když stojíš blízko u toho a uděláš to, tak ti to sejme. Aha, jo. Ale tak to je hustý. Dobře, tak to nejvyšší máme tady, tak to můžeš hodit sem. To je hustý! Další je tohle. Počkej, F-ko? Ne. Ne, normálně pravím. Jasně. A zase to máme přitáhnout? Počkej. Tak... Jo, tak budeš teda tam, buď tam, a já to tady když tak nějak vždycky takhle jako udělám. Můžeš? Aha. Já si přitáhnu tohle a ještě to, no tak počkej, teď se na to zvědavě, jak to teda mám přitáhnout tam. Vím? Ne, nevím. tohle bude možná trošku těžký. Jak to přitáhnout? No. Duháje. My to potřebujeme tady. Dejte to nějak... No my potřebujeme, aby nějaká ta kostka byla... Víš co myslím, jakože se zastavila někde a stála jenom. A tohle se musela jenom o to jakoby opřít, když to tak řeknu. A nejde to udělat třeba... Hele, to by šlo. Koukej. Přitáhni se sem. A teď to přitáhneme sem. Jde to přeskákat. Jo, hele, a teď to dáme sem. No ty jsi celkem dobře z toho ochcali. Ale já si myslím, že ono to takhle i je, hele. Myslíš, jo? No, a neříkej, že ne. Já si myslím, že ne. Nevím, prostě, hele, jsme kouzelníci, máme kouzla. Okej. Ach, boha. Nevím, jestli asi tady na druhou stranu. Jinak, to taky vám řeknu, to je novinka. Bohužel tím, jak jsme právě to dělali celý od znova, tu mapu, tak jsme samozřejmě, bohužel, jsme v jiných těch... jak se mu zase říká? Třídách? Jo. No, jednoduše. Já jsem Havra z páru tentokrát, nejsem v Nebelvíru. A Makina je... Mrzimoru. Ne.
Ne. Zmiozel. Zmiozelu, jo, a dělal to Vašek, jo, takže. Omylem. Prostě on, tak já jsem tam něco naklikal, že jo. Já jsem to prostě naházel, to, jak jsem random chtěl, no a, hele, mám si s tím pokecat, tady, Gonagalko, co chceš. Make your way through the obstacle course, ok, tak zase jdeme tady skrze něco, tak já jdu. Ježiš, má tady zase žába. Ne, to jí musím zabít? Můžeš, i nemusíš možná. Co to tady? Má jaký rytíř? Jaký rytíř? U mě. Já jsem šla jinam. Ty jsi šla na druhou stranu, no, ale já tady mám dýně. Nějakýho rytíře. Musíme najít někde nějaký klíč. Zase samozřejmě na dveře, jo? Jo, ty dveře jsem viděla. Nebo ty jsi je našel asi, typu. Já mám tady jakoby vzadu, ale počkej, tak já si otevřu tady. Já si mezi tím teda hodím, že bombarda Maxima, protože tohoto jako teda reálně budu potřebovat. Mě vadí u toho bombarda, že si toho dlouho načítá. Jo, to je hrozná otrava, no, co si budem. Ten rytíř jde furt za mnou, zmetek jeden. Ale počkej, jo, to je jakože ochránce klíče. Už je mrtvej. Počkej, Kimby. Počkej, my ho můžeme... Ježišmarja, tady další rytíř! Maki, co to? On toho rytíře, když ho porazíš, tak ty do něj můžeš prej nalejt asi tu vodu. Pomocí toho kouzla. A prej... asi ho budeš moci ovládat nebo něco takového? Já nevím. Ale nevím. Napsal mi to tam, že můžeme do něj něco dát. Aha. Co pak? Žába? Jak to, že ti tam má... Kurňa, kolik těch rytířů tady je najednou? Co se sakra děje? Proč po mně jdou všichni rytíři tady? Vendo, nevím. Sakra, podělaný bombarda Maxima. Já tady jako procházím no. To, ale zatím žádný klíč nemám. Já myslím, že oni budou u mě. Hele, Vera Verto, šup, hoď to tam. Jup, to si děláš legraci. No. Tak ne, Maki, ty to Vera Verto, to kouzlo, na ní, ne, jakože ne, že ne, jak to říct, ty to na ní použiješ, ale já jsem ho přeměnil na kachnu. Velmi zajímavé teda, jako abych se přiznal, no. Jako koho jsi přeměnil na... Toho rytíře. Hele, říká, ti pomůžu. Dej to Vera Verto na něj. Dobře, on ještě nemůže. Nejdřív ho musíš porazit. Aha, tak to já se nechci já ho nechci porážet. Musíš, teď můžeš, no. Ježišmarja. No má kachra prostě. Okay. No a tady by teda někde měl být teda ten klíč asi, ale vůbec nevím kde. Nevím, já jsem to už celý prošla. Nebo tak tam u tebe? Ne, všechny čtyři jsem prošla. Nemáme klíč? Tak WTF. Prostě nic. Danger, prý nebezpečí. Mám ho, dítě tady u stromu. Co? Ježišmarja. Kde byl u stromu? Byl u stromu tam v balíčku, jak padá, jak zabíš monstra, tak ti z něj asi spadl. Aha. Ten balíček a byl tam ten. Nevadí. OK, jsme tu. Jo. Víš, co to bude? Vím. Klíč. My potřebujeme další? Prej, jo. Do háje, takže ještě to bude podle mě taky z toho, možná z toho rytíře, nebo já nevím. Asi jo. Kde byly ty rytíři tady? A tady, hele, klíč. A ještě mám tady jeden klíč, takže můžem. Dobře. Jdu tam. Au. Žába? Ne, to je další rytíř, aha. Tak já si zavřu. Ok, na tohoto, tak, pojď sem. Jo, aha, já si to musím dřív otevřít. Teď můžeš jít. Aha, další. A další. No já, kolik? Já mám právě ještě jeden klíč, no. Tak ještě potřebujeme jeden. A teďko ty můžeš udělat, jo, tak já... Nemůžu, já zase nemám už ty uši. Jo, chápu. Tak já jdu tady na tohodle, jo, hele. Jo. Bum, jedno. Rytíři, pojď ke mně. To je jaká... Zase žába podělaná. Dobrý, kde máš Neville, on se ti vezme. Tak. No ale klíč nevidím. Je možný, že tu kachnu máme zabít? Aha. Ono to z ní vypadne samo, jinak Maki tam teďko zvonil mobil, že? Hihi. No, ok, tak tohoto projdem a máme asi... A já že si myslím, že máme všechno už. Teda nechci říkat, to vypadá jako hodně dlouhá jako stage tohle. A to, jo, tady potřebuji Vera Verto.
čemu je to? Aha! Počkej, tak ještě jednou, prosím. Tohle už jsem zapnul. Já taky tohle. Ještě potřebujeme jedno. To je tady. Tam jdu. A to je nahoře. Jo, tohle to, ale to jsem zapla už. Ne. Víš, to jsem dělala. Ale ty jsi nahoře nebyla asi. Jo, aha, tam je ještě něco nahoře. Proč tam ještě něco nahoře? Dobrý, jsem tady. No vidíš, ty jo, my jsme dobrý, sakra dobrý. Dvojka. Stage 2 se nám otevřela, jo, takže super. Tak. Jdeme to teda kouknout, co to teda bude. Jakože, tahle to kouzlo, já jsem si teda celou dobu myslel, že to bude něco s vodou prostě, protože to má modrou ikonku. Jo, to je pravda. Ale ono to je prostě tohoto kouzlo, který prostě vám jakože předělává, že můžete někoho předělat na něco jinýho. Jakože z neživejch na živý. Nebo i v obráceně, že jo? Můžeš mi říct, jak tohle jako mám posunout? Ale nevím, já jdu nahoru. Jsem nahoře. Je tam, se máš dostat, ale vždyť... Čekej, možná nejdřív tohle. Ale tady máš šutry, nejde tohle zničit? Počkej, tady můžu jak otevřít. Jo, aha, to je co ono! Otočil jsem to, zkus to. To jsou všechny stejný. Jo, nahoře to tam můžeš zapnout. Super. Hele, teď já to tady zase můžu nějak otočit. To je špatně. Jo. Ještě špatně. Teď. Pecka, tam to musíš. Teďka uděláme obě dvě strany. Jasně, já tam jdu. Břeka, jdu na druhou. Máš super, to? Můžeš. To je hustý, jak to prostě takhle tady cestuje, to je šílený. Jinak tady koukám, dokonce máme i něco na bombarda. Bombarda Maxima, hle. Bum. Ježišmarja, ne! Tam je nějaký cinematik a byli tam, musíme si dát na sebe ty klapky na uši. Jo. Jo, šup, klapky na uši. Ty běž do háje, tak. A díky, mám tady peníze, sice... Vážně? Já v pohodě se jdu kouknout, co tam teda je, máme to všechno černé. No jasný. Ježišmarja. OK, tak jdem dál. Tak tady máme třetí teda stage. Týhletý challenge. A to konkrétně bude co? Jasně, tady máme nějakou bránu. Jo, to bude zase posouvání. Aha, můžeme jít dolů, tam potřebujeme klíč. Ale ta brána se bude muset nějak jako zlikvidovat. Já přemýšlím, jak... A potřebujem alohomora. Alohomora, takže tam dej, Tomáš. No, už jdu na to. OK. Že by tady byl třeba ten... Joha, pozor, je tady ten týpek, jo, který zas... Bombarda, bum, jeden. Nabíj se, dělej. Onem. Sakra. Dobrý. Máme ho, tak kachničko, prosím. Fakt jí můžeš zabít. To je dobře. Ježíš, alohomora zase. To už nemám. Dobrý, mám to. Jsem se hledal, že mi další rytíř. Jo, jasný, tak to se možná teďka otevřou. Jo. Jo, je to otevřený. Tak, no. Jenže když to, počkej, já se potřebuji vyměnit kouzlo, jo. Jak to chceš udělat, no? Zkus vyskočit na to. Nebo počkej, ne, udělej to. Tak ne, já tam budu fakt to muset udělat tím stylem, abych tam skočil. Ne, hele, tady dole něco je. Co to je? Nevím, ale nepolezu tam za tebou. Jako nic tu zatím nějak extra jako strašidelnýho není, jo, takže v pohodě. Já můžu někde vylézt. Ej, něco jsem zapnul. A co si zapnul? Nevím, něco jsem stisknul až ty tady. Jo! Super! No, celkem štěstí, že jsem to teďka to spustila. To teda. Tam musíš vyskočit. Jak já? Dobrý, jsem tu, ty musíš taky podle mě. No, teď jo. Je. Au. Au. Jasně, a tady je McGonagallová. To už tady nás čeká.
Paráda, Maki to taky zvládla. Tak, co chceš? Babizno. Chce si popovídat. Jo, už jdeme zpátky. Super. Popovídat. Nice. Takže jsme se teda naučili veraver to, což je teda to kouzlo, to předělání nějaký tý hmotný podstaty. A máme mu dát takový teda expecto patronum, Maki. No, ale to bude prostě až příště. Bohužel, jako Maki na to řekla. Já jsem chtěl jít, ale Maki na to řekla, no. Ne. OK, lidi, uvidíme se příště u dalšího kouzla, protože přece jenom nemůžeme dělat všechny kouzla najednou. Co jsi tam zase čorla? Nevím. Kolik máš prosím tě peněz? Málo. Běž do inventáře, řekni mi, kolik máš peněz. 210. Dobrý, tak mám o 3 coiny víc jak ty. To jsou ty 3 coiny, co si tam ukrad předtím. Ale pšt. Jo. Ne. Stopro. Dobrý, tak jo. No, vidím to asi jednoduše takhle. A uvidíme se teda příště u dalšího pokračování. Kde budem teda, mám teda se teda určitě konečně už patrona, díky bohu. Těším se na to. Tak jo, mějte se zatím. Čus. Čus.